Starostu města Úpice pana Petra Hrona jsme požádali o informace ohledně koronaviru v Úpici. Jaká je situace? Stejně tak jako minule můžu říct, že situace se lepší a čísla pomalu padají. V současné době je asi 62 případů na Úpicku. Děkuji za informaci a zeptal bych se, jak je to s investicemi v letošním roce? Tak, investiční akce v letošním roce se zpracovávají vždycky na základě požadavků příspěvkových organizací a složek města. Ty si dají své požadavky, zastupitelé si samozřejmě nad nimi sednou a jako každý rok musí škrtat, protože vycházejí z rozpočtu, který jim určí číslo, kterým můžou investovat. Takže si zastupitelé sednou a samozřejmě škrtají. Loňský rok byl specifický v tom, že rozpočet byl připravený, ale nikdo nepočítal s tím, že přijde koronavirová krize a samozřejmě klesnou i daňové příjmy. S tím se město podařilo vyrovnat a všechny investiční akce, které naplánovalo, vlastně realizovalo. Realizovalo je tím způsobem, že jsou hotové a rozpočet města nebude v záporných číslech, ale skončíme v kladných číslech. Jaké investice se podařilo uskutečnit? Tak asi největší investice byla stále ještě intenzifikace čistírny odpadních vod. Další velká akce byla kanalizace, nová kanalizace na Kůrnovému háji. Přidali jsme na nové vybavení mateřské školy do kuchyně na Veselce, kde to vybavení už bylo velice zastaralé a postupně ho budeme obměňovat. Další takovou investiční akcí byla střecha na základní škole Bříčapků, která byla v havarijním stavu, už tam i teklo, takže se vyměnila celá střecha. Zajistil se skalní masiv v ulici Chelčického tady nad divadlem a bude se i nadále pokračovat v dalším zajištění, kde se zpracovává projektová dokumentace. Co třeba není vidět z investic, je, že se vyměnila výměníková stanice v základní umělecké škole, která již byla, dá se říct, nejstarší ve veřejných budovách, takže tu se podařilo vyměnit. A abych mohl říct, je to i díky tomu, že se nám podařilo vlastně letošním roce získat dotaci od státu na všechny tyhle akce v objemu asi 17 milionů korun. Kde byly dotace nejvíce použity? Tak dotace nejvíce byly používány na čistírně odpadních vod, zajištění skalního masivu v ulici Chelčického, rekonstrukci v ulici Vrači. To byly takové ty největší dotace, které jsme získali. V jakém rozsahu finančním, myslím, byly uskutečněny tyto akce? No tak asi, když se podíváme tady do tabulky, tak na Čovce to bylo kolem 14 milionů. Celková částka, kterou letos město vydalo. Pak tam byla střecha základního, prvního stupně základní školy Bříčapku. Tam to bylo 2,5 milionů. Kanalizace, která vede k Urnovému háji, ta nás vyšlo na 5,5 milionů. Takže jsou to poměrně velké částky. Co se počítá, že se uskuteční v příštím roce? Tak na příští rok se v tuhle chvíli sestavuje rozpočet. Zastupitelé dostanou teď první nástřel rozpočtu. Musím říct, že musíme počítat s minus 10% z daňových příjmů, které nás postihnou díky výpadku ekonomiky. Takže i s tím se musí počítat a podle toho se sestaví plán investic na příští rok. Budeme klást důraz na to, aby jsme některé akce udělali samozřejmě také z dotací, takže třeba cyklostezka, která se chystá, bude pomocí dotací. V jakém rozsahu jsou investice pro Úpici na celý rok? Tak letos se nám podařilo vlastně proinvestovat skoro 35 milionů. Příští rok to bude podstatně míň díky výpadku daňových příjmů. Děkuji za poskytnuté informace. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.